Milí priatelia, opäť po dlhom čase, tak ako Frankyho Žirnova, pána Peterku, dnes u nás vítam aj Máru. Ahoj, Máro. Ďakujem, Alenko, ahoj, krásny večer vám prejú všem. Povedz mi, prosím ťa, už aj ty tak túžiš po tom slniečku ako ja? Alenko, strašne, strašne, protože já to sluníčko k tomu životu zkrátka potřebuju a hlavně taky ty kytičky, které s tím sluníčkem souvisejí, které vykvetou a ta zelená barva. No, a to, že včera už byl první jarný den a ještě o jari ani stopy. Já si myslím, že si to z nás dělá legraci do počasí. Jako chvilku je vlastně zima, chvilku je skoro už jaro, ale už by se to mohlo ustálit. Už bych to přijala stejně jako ty. Aj keď je zima pekná, môžem povedať, ale nie tak dlho. Bola si aj na nejakej dovolenke zimnej, niečo si si dopriala troška oddychu? Alenko, milá, ja som na dovolenke nebola už niekoľko rokov. A byla se, takhle, musím říct, že třeba v tom září jsem byla se šlágrem vlastně v té Černý hoře, ale to bylo vlastně spíš taková pracovní dovolená, tam jsme natáčeli hodně a tak, takže to teďko nehrozí u mě vůbec. Naozaj, keď to sledujem, tak si teda v plnom vyťažení. Málo nás, přijďte někdo mezi nás. No, Mára, já vím, že tvoj život je hudba. Hudba je prostě něco, ale já mám taky pocit, že teraz většinou tě vidím len ako moderátorku, prosím tě, nechýba ti to, nechýba ti ten zpěv? Alenko, chybí mi to hrozně moc. Je pravda, že já jsem zpěvačka, aspoň myslím, a moderátorka jsem z úleku, spíš takový jakože pomoci, že jsem chtěla jakoby na šlágru pomoci a byla jsem trošičku asi schopna slova, tak mě tam využili k moderování. I když to mě taky moc baví, že jo, kontakt s lidma, já prostě jakýkoliv kontakt s lidma miluju. Ale je pravda, že teď opravdu spíš jako moderuju a na tom šlágru jsem jako tak zaháčkovaná každý den, že moc ráda jsem, když občas můžu někam, nějaký koncertíky už teďko začínají a opravdu přijedu ráda za našima vlastně fanouškama a moc ráda s nima budu třeba i si zpívat, tančit, prostě cokoliv, aby jsme se jako viděli třeba z oka do oka. No, ja pevne verím, že so všetci teraz počuli a že budú... Áno, že ťa budú pozývať viac a teda, aby si, hlavne, aby si mala ten čas ísť, no, aby si mohla. Ale tak, keď sa chce, všetko sa dá. Mára, Veľká noc sa blíži. Hovorí ti to niečo, či ani moc nemáš na to čas nad tým rozmýšľať? Víš, ja myslím, že ako všeobecne, nechci ako nikoho, ale myslím, že všeobecne u nás, ako v Čechách, ja som Středočeška, je to tak, ako úplne nemáme, tak ako vy, ty svátky velikonoční. My spíš třeba ty Vánoce prožíváme a ty Velikonoce a ani třeba u nás v rodině to tak jako není. Jako samozřejmě dodržujeme koledovačku, dodržujeme takový ty spíš lehčí zvyky nebo tak, vajíčka, tak. Ale já třeba nepocházím z rodiny, kde by jsme byli věřící, takže my jako úplně tohleto takhle nemáme. Takže žádné ani vajíčka nezdobíš, nerobíš. To jo, tak maminka třeba dělá, já teď už nemám čas, ale maminka třeba dělá perničky, krásně maluje, vajíčka ano. Určitě, ale jako nemám to tak jako duchovně úplně, no. Ano, no já jsem na tom tak jisto, já jsem tak jisto na tom, no, ale tak já si myslím, ale je to, že... pro mě je to vždycky spíš zase důvod se potkávat, že jo? Potkat se s tou rodinou a vidět se s těma blízkýma, na který třeba nemáme úplně tak čas jindy. A dnes je Světový den zdravého spánku. A já bych chcela vědět, to se pýtám už každého, že kolko tebe stačí spať, aby si byla ráno v pohodě. No, říká se, že čím je člověk starší, že třeba potřebuje míň toho spánku, ale já nevím, jak to, já to mám pocit, že to je naopak, jako jo. A použiju takovou, spánek stačí mi 7 hodin, 6 hodin, jako víc toho ani nenaspím určitě, ale mám takovou vlastně příhodu nebo s kamarádkou, která vždycky říkala, ty staneš za půl hodiny jdeš z baráku, a já říkám, no, rychle se namaluju a jdu. A ona říká, to já musím stávat 2 hodiny předem, abych splaskla. A já jsem se tenkrát smála, to je tak 10 let a musím říct, že teď už to mám stejně, že čekám hodinu a půl, než splasknu. Ano, ano. Já. Dobré, tak já jsem velmi ráda s tebou rozprávám, ale ještě radši tě počúvám, tak se v této chvíli, tak já těším na tvoje další skladby a určitě i naši televizní diváci. Děkujem ti pekne za rozhovor a želám ti, aby si byla šťastná, aby si robila naozaj to, co tě baví a aby si k té hudbe na tú hudbu mala viacej, áno, áno. Si úžasná moderátorka, ale predsa len tá hudba, to je ešte trošku viac. Ďakujem ti moc krát. Ďakujem tobie a ďakujem taky vám za tú přízeň. Díky moc. Milí priatelia, užite si ešte. Nech sa páči, pre vás vaša Mára. Ďakujem vám, že máte rádi šlágr a ďakujem vám za to, že s náma zostávate. Človek si vždycky môže vybrať tú cestu. Buď je tam, anebo tady. Buď je tady,
anebo tam. Buď je takovej, anebo makovej. A o tom přesně je i tahle písnička.